kež si vzal do hlavy, že ho nic nezastaví, že se taky pobaví, i kdyby měl hůl zlomit. My víme, že zastane, co si jednou humane, pro co jde, že dostane, i kdyby měl ohněm projít. Vím, to už tak na světě bývá, saně dobré věci střeží, ty se k ním dostaneš stěží. Tím, že i život musíš vsadit, pak pomůže dobrá víla, kterou však ty nesmíš zradit. My to ještě nevíme, ale už se těšíme, že Mikeš jak dovede, někoho pořádně přískne. Je to přece dobrá věc, když stane se nakonec, že se všechno povede, asi čák bolestí přísne. Vím, to už tak na světě bývá, saně dobré věci střeží, ty se k ním dostaneš stěží. Tím, že i život musíš vsadit, pak pomůže dobrá víla, kterou však ty nesmíš zradit. Přijde až k samému zámku, kde dva lvy a dvě ukrutné saně leželi, jímž z očí oheň šlehal, řekl: hoř, světýlko, hoř, zlé oči, umoř. A v okamžení zavřeli se oči krve žíznivých hlídačů a on je sedmicentovou holí ubil. Bez překážky šel nyní dovnitř zámku. Všecky pokoje byly skvostné, ale v tom nejskvostnějším seděly na hedvábné lenožce dvě dívky a držely se okolo krku, jako když se růže k růži sklání. Vidouce vcházeti do pokoje člověka tak hezkého, nemyslel jináče, než že to dobrý duch, a padli na kolena. I nedělejte takových okolků se mnou, řekl tiše Mikeš. A pojďte rychle, ale sticha za mnou, ať odtud vyváznem. Ta slova zněla dívkám jako nejsladší hudba a bez dalšího ptání kráčeli za svým vysvoboditelem. Když přišli k provazu, řekli Mikeš: teď polezte jedna za druhou nahoru, já zůstanu naposled. Nahoře jsou moji kamarádi, nebojte se jich. Až k vám přijdu, utečeme všichni k vašim rodičům. To zaškubnul provazem, první pana se ho chytila a hoši ji vytáhli. Tak to šlo i s druhou. Ale když se chtěl Mikeš provazu chytit, vezme ho baba za ruku a praví: půjdeš-li nahoru, bude to tvá smrt. Tvoji kamarádi chtějí tě z výšky pustit, abys hlavu srazil. Jestli mě nevěříš, uvaž na provaz hůl a přesvědčíš se hned, že jsem mluvila pravdu. Mikeš u poslechnaté rady přivázal hůl na provaz, která, když již skoro na kraj došla, najednou s ukrutným bouchnutím dolů na kameni padla. Mikeš viděl, že baba nelhala a že by si byl kosti rozdrtil, kdyby se byl dal od podvodných kamarádů nahoru vytáhnout. Ale více než ztráta svobody ho mrzelo zpronevěření druhu, kterýmž tolik dobrého udělal a ke všemu tomu ještě dvě hezká děvčata k rozkoši života vysvobodil. Jestli se k vám ještě jednou dostanu, vy falešníci, odměním se vám mincí, za niž by se ani sám ďábel nepoděkoval, tak křikl a hroze pěstí nahoru ulehčoval své zlosti. Pak si ale vzpomněl na babu a zhorta se na ní obořil. Pověz mi nyní, jak se odtud dostanu. Odtud není vykoupení, jestli také mě vysvobodit nechceš. Já jsem nejmladší sestra obou dívek, jim si nedávno odtud pomohl. A proč si dříve nic neřekla? Protože jsem nesměla.
Mne a moje sestry zaklel jeden čaroděj. Pro velkou však nenávist udělal ze mě ošklivého mužíka. Dokud by se někdo nenašel, kdo by mi vousy vytrhl. Tomu páže mohu být i nápomocna k vysvobození sester. Já stále musím zůstat v podobě šarané baby, dokud by onen člověk draka, co tamhle spí v moři, neutopil. Smiluj se tedy nade mnou a vysvoboď mě také. Ale jak pak mohu takového draka v moři utopit? Já ti povím. Jdi do zámku, tam najdeš plíše dveří z Otmasa. Ten si pověs na ramena, vezmi hůl a svíčku do ruky, pak se schovej a čekej. Až drak vyleze, přitoč se k němu a skoč mu na hřbet. On se s tebou vznese do povětří, bude rvát. Ty mu dej ze sudu kus masa, aby se utišil. A to dělej tak dlouho, až uhlídáš stály moře. Když budete již nad ním, řekni, že ti upadlo žrádlo dolů, vytáhni svíčku a říkej známá slova. Drak slétne dolů, ty ho udeř do hlavy, aby omráčen v moři se utopil. Jak zhyne, já nabudu zase své předešlé podoby. Abys mě poznal, až se vrátíš, vezmi tento prsten, přelom ho na dvě půlky, jednu nech u sebe a druhou dej mně. Jen kdo mi onu půlku přinese, tomu budu věřit. Nyní jdi a dělej, jak jsem ti řekla. Mikeš vzal půl prstenu a rozžehnav se s babičkou šel do zámku pro sud, který si přivázal na záda. Do jedné ruky vzal hůl, do druhé svíčku a tak očekával za sloupem příchod draka. Netrvalo to dlouho a drak se připlazil s úkrutným chrastem a rováním. A jak se přibližoval k sloupu, vyskočil Mikeš a sedl mu na hřbet. Tu se počal drak vzpouzet a když se jezdec nedal schodit, vznesl se s ním do povětří. Mikeš mu dal kus masa a tak ho neustále krmil, až byl sud již skoro prázdný. V tom spatřil Mikeš pod sebou moře a prázdný sud do něho pustil. Odříkávaje slova, hoř světýlko, hoř, zlé oči umoř, pobízal draka, aby se dolů spustil, že mu tam žrádlo spadlo. Hltavý, čarovným světlem oslepený drak letěl do vody a Mikeš ho těžkou holí tak nerázně do hlavy udeřil, až omráčen utonul. V tu chvíli stála tu loďka. Mikeš do ní skočil a připlul ku břehu. Jak vystoupil na zem, zmizela loďka a on kráčel tou cestou, kudy s ním drak letěl. Šel městem, lesem, přes pole a hory, ale sluj a zámek více nenašel.